V roce 2013 měla v České republice premiéru přímá volba prezidenta. Po 5 letech, konkrétně už za týden, je na programu repríza výběru pomyslné hlavy státu. Svými hlasy přispějí k rozhodnutí i voliči z našeho regionu. V České Třebové, Lanškrouně, Ústí nad Orlicí i celé naší zemi se první kolo volby prezidenta uskuteční ve dnech 12. a 13. ledna. V pátek od 14 do 22 hodin, v sobotu od 8 do 14 hodin. Voliči budou vybírat z 9 kandidátů. Těmi jsou Jiří Drahoš, Pavel Fischer, Petr Hanik, Marek Hilšer, Michal Horáček, Jiří Hynek, Vratislav Kulhánek, Mirek Topolánek a dosluhující prezident Miloš Zeman. Právo volit má státní občan České republiky, který alespoň druhý den volby prezidenta dosáhl věku nejméně 18 let. V případě své nepřítomnosti v místě trvalého pobytu může volič hlasovat na voličský průkaz. O ten může požádat už pouze osobně nejpozději do 10. ledna. Případné druhé kolo voleb je naplánováno na 26. a 27. ledna.